Pavle, jaký byl váš program vlastně, co jste dělali v průběhu té reprezentační přestávky, jak jste se připravovali na zápas se Slováckem? Tak jsme se připravovali, hlavně jsme potřebovali pořádně potrénovat, což si myslím, že účel splnilo, jo, že ty tréninky měly spát, měly kvalitu a doufám, že jsme se na to připravili dobře. Největší změna v čem byla po příchodu obou asistentů? Tak určitě byla taková jinčí, novější atmosféra, takový, ale ty tréninky byly de facto jako stejný, nebo to. Důležitost toho zápasu se Slováckem ani moc nemusíme vypichovat, tam je jasné, že oba týmy jsou ohrožené sestupem, takže pro vás nic jiného než tři body neexistují. Tak určitě, no, hrajeme o záchranu, je to škoda, kdyby jsme ty zápasy předtím zvládli, tak to mohlo být veselější, ale bohužel jsme tam namočení a pro nás jsou tady tři body důležitý hodně. Pro tebe bude ten zápas se Slováckem nějak speciální tím, že to bude tak trochu brácha na tebe, ty na něj? Tak určitě, no, hrajeme zase po roce proti sobě a já se na to zase těším, ale říkám, na tým hřišti si to člověk ani neuvědomuje a hraje naplno. Ta situace momentálně, jak by si popsal vaší v tabulce? No, říkám, naši my jsme tady nezvládli ty dva domácí zápasy, venku jsme oba dva prohráli a říkám, pro nás je nejdůležitější vyhrát, aby jsme se odrazili, odpoutali trošičku a hlavně nabrali trošku sebevědomí, které je potřeba a to bude nejdůležitější. Cítíš, že tady tlak na trenéry, přece jenom 7 zápasů v řadě, když počítáme i podzim se nevyhrálo v lize? Tak určitě, píše se o tým a i v kabině my to vnímáme, ale to není jenom o trenérech, to je i o nás, o hráčích. De facto to je o celém klubu, jo, že my se teď musíme semknout a jestli bude hrát ten, nebo má už na triku trenér, tak to je úplně jedno. My hrajeme za sebe a potřebujeme vyhrát. Co se bude dít potom, tak se dít bude. Ty sám nehraješ tolik, jako si hrával na podzim. Jak to snášíš a jakou máš momentálně formu? Jestli se to dá vůbec odpozorovat z těch několika desítek minut, který jsi strávil na hřišti? Tak určitě na podzim jsem se cítil výborně, odehrál jsem de facto celý podzim a teď nehrávám a ta herní praxe prostě chybí, ale říkám, trénuju naplno a doufám, že na to hřiště se dostanu a že se ještě prosadím. Musím se zeptat na to, jestli prostě nějakým způsobem se těšíš na ten zápas, jestli jste se hecovali s bráchou, jsou tam nějaký sázky, nebo opravdu to je jenom v té rovině, že oba týmy ty body potřebujou? No, teď jako jde každá sranda stranou a říkám, jak my potřebujeme body, tak oni potřebujou body a říkám, ani to doma moc neřešíme, jo, každý si hlídáme svý a soustředíme se sami na sebe. Tvůj tip na výsledek toho nedělního zápasu? Já si myslím, že vyhrajeme 3-1.